Naprosto. Bitva. Hradec nám nedal vůbec nic zadarmo. Všechny ty zápasy, ať už vezmu i základní část s nima, tak všechny ty zápasy byly téměř o gol. Bylo to fakt těžký, klobouk dolů, nebo kredit Hradci za to, co z nás dostal, jak nás vyžímal. A jsme rádi za to, že jsme to zvládli v 5 zápasech. Vpravdu to bylo náročné a teď odpočineme a připravíme se na semifinále. Jste se čtvrtým útokem odehráli neskutečnou sérii, tak byl to hokej, který vám sedl, který seděl tomu, co vy, čím vy se chcete prezentovat? No, tak od té doby, co se vlastně Ondrot vrátil z těch Jitkovic, z toho hostování, tak jsme si trošku vysedli, řekli jsme si, jak bychom co chtěli hrát a máme to jednoduchá hra. Nejsme tam od ničeho, aby jsme vymýšleli nějaký speciální věci, prostě chceme hrát tvrdě, chceme hrát aktivně a dneska jsme za to byli odměněni 2 golama, jenom plus. Dneska si rozhodl ten zápas, co ta oslava? Dneska je žádná euforie, jsi snad přes půlku hřiště. No, to nevím, co jsem tam dělal, ale jo, euforie určitě. Jsme rádi, ta celou lineu asi, že jsme to takhle zvládli a jako ta oslava, no, nevím, co víc k tomu říct, no, to prostě euforie, no. Na konci měl Hradec tlak, ty jsi tam bránil bez hokejky, potom i bez rukavice, co se ti honilo hlavou v tu chvíli? No, hlavně zblokovat ten puk, no, hlavně prostě, ať jakkoliv neprojde do brány, prostě, kdybych tam měl stát na hej pomalu, tak prostě udělám pro to cokoliv. Takový je prostě playoff, udělal by to kdokoliv z našeho týmu a jsem strašně rád, že nám to dneska vyšlo a můžeme si o trošku díl odpočinout. Jak moc důležitý je, že jste takhle těžkou sérii zvládli v 5 zápasech, že teď budete mít víc jak týden volno, víc času připravit se na to semifinále? Jo, je to ohromně důležitý. Ještě jednou kredit Hradci za to, jak hrál. Opravdu velice těžká série, všechny zápasy o gol. Říkám, jsme hrozně rádi za to, že jsme to zvládli takhle v 5 zápasech a nemusíme jít zpátky k ním teďko. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.